Grüße an den Schiffering, alles Gute, Schiffering aus Minecraft, du nimmst gerne nur Simon, am Martin. Kuku! Ahoj! Bože, dneska lidi, tady máme takovou speciální akci, protože pokud víte, tak před nějakýma dvouma měsíce, možná i deal, já ani nevím, kdy to bylo, se nějak jako by na internetu ukázalo to, že prý chtějí nějaký lidi udělat raid na Areu 51 a oni to udělali v Minecraftu, protože to je momentálně v dnešní den to má být, takže... S kým se tam vidíme zítra? No, jako asi tak. Napište lidi, jestli tam budete jako jo, jo, by the way, jo, aby se tam viděli. Já budem Naruto runner, tak se přidajte ku mně, tak. To v podstatě může být za chvilku. V podstatě, aby se vám to vysvětlili, v podstatě jde o to, že tady budeme mít dva týmy, defendři a takéři nebo raidři, prostě jednoduše. A defendři musí uchránit E.T.ho před právě těma, co tam budou raidovat. Tady si nastavíme ten resource pack a by the way to na Mindplexu, což je úplně totálně super, to je taková blbost. No a my stejně můžeme vybrat různý teda klasy, Naruto Runner, Kyle, Chad, počkej, musíme si dát tým, ať jsme ve stejném týmu, co chceme být nejdřív? Rider. Dobře, Vatra tak. Se musím připravit. Jdeme na Ridery, tak schválně. A už si to vysvětlila, že? Lebo jsem tě nepočúval. Jo, protože já jsem tady, Simon říkal, že jako nechce, a nechce to slyšet. Co jste? Jste doma Ridery, dal vás to tam nebo ne? Červený jsem. No, ale paráda. Ale jaká jsem klasa, nevím. To si tady v podstatě můžeš vybrat, ještě byste někde měl mít zombíky, který v podstatě ti dodávají. Nicméně v podstatě tady za ty klasy, tak si můžete prostě vybrat různý klasy. Máte tady teda Naruto Nara, který je teda rychlejší, když dáte pravý tlačítko. Můžete teda dát Kyla, který má má žebříky. A Cheda, který má ještě nůžky, který může jakoby ničit Iron Barry. Ale já budu teďkom tady asi ten Kyle, protože je to asi na začátek nejlepší, tam dá ty žebříky a podobně. No ale tak jdem se u toho prdou, musíme to teda zachránit toho E.T.ho, bude to zajímavý ty krásové, že pokud se vám bude videjko líbit a pokud se tam teda zítra vidíme, tak hoďte like, jo, znáte to a nemá to, hej. Takže hele, já nevím, jak oni to tady už dělají, ale oni jsou nahoře, počkej, jak se tam sakra... Oni tak to chodí na toto. A tak to počkat. No, jasné. My už bereme i týho. No koukám, no. Že vy co to tam děláte, já tady teda jako dávám furt žebříky, chci se tam nějak dostat. A mezi tím oni už tam berou i týho, Simon tam taky běží ty kráso. A ty jsi babaduk. Až tak Simon. Ano, čistě. Boha. Ale počkej, oni asi tu a já mám Simonko, hi. Co máš? Jo? Ne, volaký granáde. OK, no jdeme na to. Já možná bych to možná mohl dát trošičku méně nahlas, protože přece jenom je tady ta střelba strašně moc nahlas, takže jo, dobrý. My si tady trošičku budeme knifovat. O tomto se na ty udalosti nepísalo, že ty se respawneš, keď zomraš reálně. No ale to je tady to, tady ta akce. Akce, co bude dneska probíhat v podstatě, tak to... Tam se respawnovat nebudeš jednoduše, Simone, jo? Aby si se nečudoval. Ale... Já vás budem tuto strašit do konce života. OK. Počkej, počkej, Leap Recharge. Hej, ale to jsou novinky, Simon, já jsem nechtěl říct Martinem, protože jsme tady včera hráli s Martinem. A... Mám tady velký zmatek, no. Ve všem mám zmatek. Nevadí, ale počkej, tady je E.T., musíme ho sebrat! No, tak ne, já jsem ho nesebral. Máme ho. Máš ho? Já ho nemám, ale... Jo, já jsem přišel v high explosive, sakra. To je tento high za... Mám ho? Mám ho. já jsem přišel v high explosive. Simone, ty nevíš, že si ho máš? Tak někdy mám s tím problém. Ty jsi až tak? Dobrý, teď jsem někoho knifenul, dobrý, jdeme dál, pojď, sakra. To mě začíná občas štvát, že prostě vy si tam dostanete a hned vás zabijou, vy musíte v podstatě znova. Na prd. Já se velmi těším, normálně toto je prvá hra, čo hrám po mesiaci, chlapci, toto úplně rád těší. Jo, mám dětskou radost právě. Kdybyste se divili, proč občas Simon teďko není ve videích, tak on neustále jenom natáčí prostě do místní televize, ale, takže... Ale to není vůbec podstatná informace, dobré? Najednou? Ale počkej, já za chvilku... Nice! Tak to bylo docela dost rychlý. Jsem rád, že jsem tomu přispěl. Počkej, jedna hra byla 5 minut, ty krásu, jako vážně jsme to dali za 5 minut. I když oni měli left minutu 7 sekund, měli jakoby ještě čas. A když jsme, počkej, kdybychom mohli jít na defend. Military. Ten to byl dobrý, ten jsem vylubil, berem ho. Počkej, defend, kde je defend, se tady nemůžu...
Moje to se ještě neukázalo. Já budu policajt a jo. To se ještě neukázalo, no. Počkej, já budu... Už. Defend. Já budu military medic chci bejt, protože ten je dobrý. On má... Tak, potom chod za mnou. M4 a rychle defender s tým. Šup. Dobrý. Jsem v Q. Paráda. Prostě, tady máte za... Dobrý jsem ten. Tady za... Ty defendry máte teda taky tři klasy, máte tady cápka, který má prostě snipu, máte tady cápka, který má M4, která je fakt úplně modelovaná, a pak to tam ještě... Dobré, to bylo. Pak je tam ještě někdo s medikem, nebo co jsem tam viděl. Ale... To nevím. Mám pocit, že moje aim se trošku zhoršilo odkedy. Jo, už si dlouho nehrál CSko, že? Hej! Tak nějak se nic. Sakra. Já jsem byl nestřílel. Ale toto je fajn. Pojď. Už mě trošku zabili. Jo, mě taky právě. Počkej, rychle, Martine, zabij tu růžovku. Dobrý. Aha, mě se downloaduje v zbraň. Já jsem vystříhal zásobník už. Oni jsou nějaký šiky, to čo je? Nějakej bůh mě tady zabíjel. Já hrám tuto sebou. Ne, jsem tě nezabil. Dobrý. Nebo to má asi docela velký rozptyl, mě přijde ta zbraň, hej, Martine. Jako, hey, oni jsou docela nepřesný, no. Velice kvalitně nepřesný. Já vám řekl, se pýtám, my jsme to dva, já ty Martine. No prostě myslím jako celkově. Bacha, mají tyho, mají tyho. Když řeknu Martine, tak myslím Simona, jo? Jo? Dobrá, okej. Jo, pojďte. A tak jsem urazený. Ale beriem to jako. Krat! Dobrý, zachránil jsem jí tyho. Ne. Zapo. On tady umí. Dobrý. Jak se reloaduje? Aha, mám to, easy. Jak můžem vrátit E.T. ho? On, jak si tady pobíhá? Halo? Bacha! Dobrý, ještě dej... Defend note! Reloadni si! Ty, jako má... Dobrý, cajku. Simone, kde seš? Nevím, dole, při helikopotvore. U helikopotvore? Aha, no jakože helikoptera, to je helikopotvore. Já to říkám, co? Někdo tady píše, že nespal 12 hodin, aha, no. A tak na co to hrá? Bacha. No právě, že si myslím, že on to hraje v kuse, víš? Já tak. Počkej. Až se dostat ten vid za defendra. Koukám, že v helikoptéru tady nějak to, chtěj za terasy. Kdyby ten cápek vyšel, šel pryč, dobrý, tak já bych to za terasil. Běž! Vypadni, dobrý. Ale jako keď tak zoberiem, tak podľa všetkých plánov, vieš, tá prvá hra bola celkom jednoduchá a keď to povie takto aj zajtra, teda konkrétne dnes, tak no. Už to bude celkom dobré, chápeš? Myslíš, ako, že ty by si bol teda nakonec Defender? Nie, ja myslím ako, že prosím ťa, Naruto Runner, to je moja povesť, to je moja budúcnosť, všetko. To je tvoja budúcnosť, no tak ako chápu, no. Takovej fanoušek Naruta, že jo? Ešte aby ne. Aha, hej, už som nevidel pol roka novej diery, ale pohode. To nevadí. Nevadí to. Tento zabitel, prosím. Dobre. Se jíbavím sám. No dobré, počkej, i... Ne. Hej, tady jsou furt nějaký raše požádný, musíme to tady zajak zaterasit, boha. Zaterasit to tady. Prosím pekne, hej, ten bol z čoho vyrobený? Jeden je z porcelánu, druhý, neviem, z obsidianu, to čo má byť? Co? No však jeden ide na jeden hit, ďalší ide na 100. Jo, to je pravda, no ale to je docela taký... Ježiš, vlastne se mi reloaduje zbraň, proč? Tady mám nějaký rusáka! Co to tam? Rush B. No, jako asi jo? Asi jako že Rush B, no. No tak, počkej. Ne, mě zase někdo knifenul. Je taky. Ale už chlapci, mám... Víte, proč oni rushují B? No, protože Rusáci, rush, ne? Rush A už mám. To je geš. To je nějaká holka na helikoptéře. Ne, vypadni. Co robí tu hore? Aha. Dobře, oni to dali. Jak jsme propadli se tam? A hen ty traje, čo jakože, ty že si myslí o sebe. Hej, taky nevím, taky já to koukám, jakože co to je sakra jako... Nechám. Ale to proto bylo mal Eternal, to je kvůli tomu. Hele, okej, okay, tak si dáme teda poslední kolo. Dáme si poslední kolo, teda doufám, že to bude... Nebude to tak rychlý jako předchozí. A... Jasně, se nepověď. Hele, ty chceš snipovat? Tak počkej, okej, okay, Simon bude... V defendrech, já budu raider. Tak to je jasná výhra. Děkuji. OK, jdu taky jako raider. To bude sranda, takže Simon prohraje. Nechaj se vysmět, prosím tě. Jo? No jasno. Jo, jaká sázka?
Co? Mhm. No jako, já nevím, tak ožuvačky. Tak beru, okej. Okay. Beru. Dobře, slyšeli jste to. Okej. Okay. Zavězím vám. Jo no, předání musí být natočeno na videu. Jo. Ono to má scope. Prosím pěkně, ale ten scope je asi taky, jaký by scope ani nebyl. No, to je to pravda, no. Jako takový to je, se ti tam ukáže, no. Simon má první kill, pok u. Aha. Tak ta ani nevím, že tady je takováhle ta. Pok čoho? Pok čoho? Okej. Okay. Oh, mám. Čekej, já jsem se bugnul. Dobrý, v pohodě. Ještě furt jsem Naruto runner. Pohoda. Čože? Simone? Co jsi říkal? Takže já těším se na žvejkačky. Já jsem jich fakt chcel. No, já se těším. Ale že to byl zlý tým, to čo? Ne, to nebyl zlý tým. Ale že já jsem... Dobré, jsou tvoje, v pohodě. Hej, ale to bylo strašně rychlý, co to sakra jako bylo, jsem se tam ještě ani k tomu ani nedostal, on už byl konec. Já no. Taky. Ne, ale toto je taká klasika, že v životě sa o niečo snažím, vieš, a ono to... Ono to tak nedopadne, no. Ja ťa chápu, no. Ne, okej. Okay, hrasi hore, hrasi dole. Jakož to fakt bylo tak rýchly, dáme ešte jednu mapu. Pokud to bude zase úplne šielne rýchly, tak... Nevím, no. Je to fakt jako divný, jak oni to tady prostě už umiejí, mají to netrénovaný. Přece jenom včera jsme zistili, že oni to vydali. A oni už to takhle mají natrénovaný, jo. No, přesně tak. Jako... Šílený je to. Nevím, počkej, to tak život, chlapci. Som kameň. Boha. No vážne, ja som kameň. Jako fakt? No ako, už ne. Máte taký takový lagy teďka na tom seru, nebo ne? Ja som bol preto kameň. No, trošku. Dobrý. Ja třeba jako tady normálne som si běhal, bude v pohodě. Tak, a dobrý. Mě to třeba nechce ani jako pustit z místa, jo? Ja už som v pohodě, ja. Ja už jedu, no. Dobrý, už to jede, jsou tady občas menší lagy, teda jako koukám, no. On týpek písal, že 9 hodín, kým už pôjde tento, kým pôjde ten ride normálne, akože real. To už je 9 hodín, aby som išiel na letisku, mali chlapci, poďme na to. To by sme mali letieť, no. Musíme pomôcť na letište. Radíš, bavíme to. Jej, přes to, a ide sa. A my vlastne čo robíme, lebo akože ešte nič, okrem toho, že som zabíjal ľudí, som ešte nič nerobil. No v podstate ty musíš ísť nahoru, tam máš E.T.ho a ty ho musíš sebrat a dát ho do helikoptéry, to je jediný tvůj úkol. A to si nemohl podat na začátku? Však já to říkal, ale ty jsi si sundal sluchátka. To je tak prsi, když se jim on nechce poslouchat, hej? Já tomu nerozumím. Nevadí. Nerozumíš tomu? Aká je nejkratší cesta k tomuto? Hele, no, takováhle easy prostě. Vídeš, jako. No k vinu. Já se tak ani to... nemusím stej snažit prostě, jo? Vidíš, stačilo, že jsi mi povedal, že čo mám robiť a easy. No, ale to udělal, paráda, easy. No nic, moje lidi, já to tady asi ukončím. Vidíte, o čem to je, běžte si to zahrát, nevím, podle mě to bude jenom nějakou určitou dobu na Mindplexu, tak si to běžte zahrát, aspoň si to můžete zahrát jako prej dva týdny. Jo? No tak máte 2 týdny na to, takže asi tak. My se uvidíme na raidu dneska, ano. Budem to vás čekat a bude prdel. Tak jo, jde se. Ano, uvidíme se příště zatím. Čus. Ciao.